Jeden z nejkrásnějších okamžiků dnešního večera pro mě byla chvíle, kdy jsem na velkém plátně viděl ohlášku na píseň Niagara podepsanou panem Inglishem, panem Chlumeckým. Bylo tam datum 1930. Najednou mi došlo, že oni opravdu tu písničku před těmi téměř 90 lety fyzicky přihlašovali a dovedu si představit, že takto, takovéto podařené písně budou ohlašovat kluci i za těch 90 let. Já v tom moc doufám, protože myslím, že Osa má tady v tom státě těžkou pozici a že i po 100 letech tady bude pro autory k dispozici. Vypadá to, že Osa je věčná. A doufáme, že je věčná. Tak samozřejmě pro autory je to dobře. Víme, že nemá úplně nejlepší jméno mezi těmi, kteří s ním mají co dočinění. Ale tak to někdy prostě chodí, že i ty správné věci jsou nepopulární. My ji máme rádi a doufáme, že nám ji jen tak někdo nezruší. Já myslím, že i za 100 let tu budou lidé, co píšou hudbu a potřebují někoho, kdo se jich bude zastávat, takže věřím, že tady Osa bude i s námi za 100 let. Sice to mě asi bude už úplně fouk, ale přesvědčený jsem o tom, že Osa za 100 let bude fungovat určitě. Za 100 let nevím, co bude, ale pokud něco přežije, tak předpokládám, že svazy.